Čau lidi, po dlouhý době. Doufám, že vysílám. Už jak jsem asi 2,5 týdne nevysílal, tak všechno mi připadá takový neznámý, tady ten celý systém, co tady mám před sebou. Doufám, že teda mě slyšíte, že mě vidíte klasicky. Už jsem to zmínil při těch posledních vysíláních, že jsem teď na tom časově hůř, proto tato prodleva. Bohužel to asi takhle podobně bude, pokusím se samozřejmě tu prodlevu zkrátit, aby to nebylo vždycky 2,5 týdne, ale 5x týdně už časově nedávám, už to není možný. Tak to jenom tak na úvod, jinak teda zdravím v chatu známý firmy, všechny, i samozřejmě svého moderátora, jsem rád, že tady je. No a jak už tady někdo psal, dneska máme aktuální téma, nebo těch aktuálních témat je vždycky víc. Samozřejmě, jak tady píše Mtyl, tak bychom se mohli bavit i o České poště a duhové kampani a o všem možném dalším, ale já jsem si vybral tohleto téma, protože myslím, že je takový zásadnější, takový, který může mít daleko větší dopad než duhová kampaň České pošty, i když ta může mít taky svůj dopad samozřejmě. Takže téma dnešní jsou ty tlumočníci, o kterých jste určitě všichni někde trošku četli. Objevilo se dneska třeba na Novinkách nějaký komentář, na Novinkách nebo na Seznamu. Četl jsem to už všude možně. Včera na Twitteru Česká televize sdílela, že umělci, lidskoprávní aktivisté, vojáci, veteráni, že jsou proto, aby Česká republika přijala nějaký ty údajný tlumočníky, který měli naší armádě pomáhat, aby je nezabil Taliban. Já to téma dneska vezmu trošku ze široka, ne na nějaký 2 hodiny, to vůbec ne, ale prostě nechci to odbít nějak pár větama, pár svýma názorama, chci to opravdu jako vzít ze široka, aby jsme si to vzali od podstaty samotný a pochopili vlastně, o co tady jde v této situaci. Takže ještě jednou teda všechny zdravím, přátelé, a začínáme s tématem. Je to teda, jak už jsem zmínil, jsou to články v novinách, co se objevuje, jsou to prohlášení různých politiků, různých aktivistů, vlastně se objevila včera i, nebo předevčírem, petice známých herců, jiných známých firm, které jsou známí spíš toho takzvaně lidskoprávního spektra, ale i právě, že některý lidi z vojenského prostředí, což mě dost nepříjemně překvapilo. Takže je tady opravdu takový tlak, který roste, který je, dejme tomu, každodenní, aby se na to za jeden den nezapomnělo, tak se to každý den trošku přihřívá. A ten tlak je teda na to, jak už jsem říkal, že Taliban teď v Afghánistánu po odchodu koaličních sil znova ovládá zemi. Těm, co vlastně spolupracovali s těma koaličníma silama, má hrozit smrt, jak tvrdí tyhle ty lidi. A pokud my jim nepomůžeme těm lidem, kterým hrozí smrt, který spolupracovali s koaličníma vojskama, takže teda budou zabitý a když jim nepomůžeme, když to neuděláme, tak to bude z naší strany zrada. Takže je tam takový apel na nějaký city, na nějaký hodnoty. Což jak pozoruju v různých diskuzích, tak docela nachází živnou půdu i mezi lidma, který by se mohli nazývat pravičákama nebo vlastencema, což mě naprosto děsí. První věc, o který se chci teda bavit, bude ta samotná válka v tom Afghánistánu, co tam teda naši vojáci dělali a k čemu ta válka teda byla. Úplně na začátku bylo napadení dvojčat a dalších cílů v USA 11. září. Tam není potřeba nějak se tomu víc věnovat, ale prostě tohle bylo na počátku. Tohle měla být ta záminka, ten důvod, protože se brzo mělo zjistit, že zatím stojí Bin Laden a jeho Al-Qaida, která v té době získala takový azyl v podstatě v Afghánistánu, kde vládnul Taliban. Taliban a Al-Qaida není jedno a to totéž, jsou to v podstatě dva odlišné světy, kdy vlastně ten Taliban mohl sympatizovat s tou Al-Qaidou, ale nebyli to vyloženě jako spojenci, že by v podstatě se třeba na tom Taliban podílel na těch útocích v té Americe. V podstatě jenom Taliban umožnil Al-Qaidě získat takový bezpečný útočiště. To bylo vlastně celý. Na základě teda toho
byl provedený útok na pozice Al-Kaidi v Afganistánu. Tuším, že tehdy byli v tom jeskynním komplexu Tora Bora, myslím, že se to jmenovalo. A nejdřív vlastně byly teda letecký útoky, bombový útoky a potom teda došlo i přímo k invazi. A na ní se teda kromě Spojených států podíleli další spojenecký, jdeme tomu země, Spojených států. Mezi nimi je teda Česká republika, kde naše přítomnost teda v Afghánistánu trvala 19 let, ale celkově ta válka se vedla skoro 20 let. Teď v září to bude teda 20 let, nebo zhruba tak nějak, září, říjen. No a za těch vlastně 20 let, když si to teda shrneme, tak se nepovedlo vlastně nic. Je to něco jako válka ve Vietnamu, která, já si pamatuju hlášku z čety, kde v četě někdo říká, že dali data do počítače a vyšlo jim, že ta válka byla vyhraná už v roce 64 nebo něco a jak to dopadlo, všichni víme. Prostě nebyl tam ten zájem v tom Vietnamu zničit ten severní Vietnam. Vojensky na to měli, ten severní Vietnam mohli prostě celý zalejt napalmem, vlítnout tam, zabít všechny Vietminy, všechny Vietkongy, ale ten zájem tam jednoduše nebyl. Válka trvala dlouho, umřelo spoustu vojáků, utratilo se spoustu peněz a všechno pro nic. A tohleto samé se teď stalo v Afghánistánu. A já jednoduše nevěřím tomu, že ten Taliban byl tak silný nepřítel, aby se on spoustu armádám světa, vlastně těm nejšpičkovějším armádám světa, aby se nepovedlo porazit. Takže opravdu tam symbioza s tím Vietnamem, asi neochota tu válku dotáhnout do konce, prostě přešlapovat na místě, utrácet tam peníze, nechávat tam umírat vojáky. Nebudu se bavit o tom, co tam dělali Američani, co tam dělali Briti, co tam dělal kdokoliv jiný, budu se bavit o tom, co tam dělali naši vojáci, co tam dělala Česká republika. Za těch 19 let, co jsme tam fyzicky byli, jsme tam utratili miliardy. A teď jsem řekl, že my jsme tam utratili, tak to se chci rovnou opravit. Samozřejmě my jsme tam nic neutratili, utratili to naše vlády, tak nějak bez nás v podstatě, ale o tom se ještě zmíním. Takže bylo tam ze strany politiků téhletý země byly tam utraceny miliardy za těch 19 let. Umřelo tam 14 českých kluků, kolik jich tam bylo zraněných, to nevím, tyhle informace nemám, ale 14 našich tam padlo. A k čemu to teda jako všechno bylo, proč tam naši vojáci vlastně byli? Mělo tam jít o bezpečnost naší země? Určitě ne. Tam ani na jednu vteřinu vlastně naše země, Praha nebo jakýkoliv místo tady u nás nebylo vlastně v ohrožení. Ve chvíli, kdy byla zlikvidovaná Al-Kaida, tak vlastně tím to mohlo skončit, protože Taliban nebyl expanzivní hnutí. Taliban jsou sice jako zlí kluci, vůbec mi nevadí, když tam jako umírají, ale jsou to kluci, kteří prostě se starají jenom o ten svůj afgánský píseček. Nezajímá je nějaká expanze sem k nám, takže v tomhletom směru tam vlastně naši vojáci, český vojáci nás nechránili. O nás tam opravdu nešlo. Ten důvod, proč jsme tam byli, jediný vlastně důvod, byly naše svazky se Spojenýma státama, vlastně nějaký spojenecký závazky, nebyl v tom žádný patriotismus, nebylo v tom žádná ochrana Čechů, šlo tam opravdu o ty závazky vůči USA a jelikož Spojený státy už z Afghánistánu taky vypadly, aniž by tam čehokoliv dosáhli, tak vlastně celkově to bylo úplně pro nic. Naprosto pro nic strávených 19 let, naprosto pro nic proteklá krev českých vojáků, naprosto pro nic utracený miliardy. Tohle je důležité si na začátku uvědomit. Nás, českých lidí, se nikdo neptal za těch 19 let, jestli chceme, aby ty naši kluci tam v Afghánistánu byli. Nikdo se nás neptal, jestli tam chceme utratit ročně skoro miliardu korun, což je, pohybovalo se to kolem třeba 800 milionů ročně v průměru, takže jako skoro miliarda, dejme tomu, zaokruhlujeme.
nikdo se nás na to neptal, jestli tam vlastně tyhle ty peníze chceme směrovat. Za nás se tam prostě nebojovalo, nebyla to naše válka pro nás, takže proč máme dneska jako poslouchat, že my, kterých se nikdo na nic neptal, že Afgáncům něco my dlužíme. Vůbec prostě ne. Tohleto afgánské dobrodružství, to byla akce naší vlády nebo potažmo ministerstva obrany bez absolutního souhlasu občanů. Jo, nemůžeme se tady jako zaštiťovat tím, že naše vláda byla zvolená ve volbách a že dostala k tomu mandát voličů. Vůbec ne. V žádných volbách žádná politická strana, která později mohla tvořit vládu nebo vládní koalici, žádná politická strana do těch voleb nešla s tím, že povedeme válku v Afghánistánu nebo tam a tam a lidi by tu stranu kvůli tomu volili. To prostě takovýhle mandát opravdu nikdo nedostal. Tohle jsou tak zásadní věci, že o tom nelze rozhodovat bez referenda, bez souhlasu nás všech. Není možný o takhle zásadních věcech, aby rozhodovalo pár lidí o nás bez nás. Takže v této souvislosti, pokud má být někdo Afgáncům, který nám tam měli pomáhat údajně, pokud někdo má být jim dlužnej za něco, tak jsou to právě ty předchozí vlády, ale i ta samozřejmě současná. Díky těmhletěm politikům umřelo 14 českých kluků, další byli zraněný, utopily se tam ty miliardy, které samozřejmě mohly jít finančně slabým českým rodinám, českým dětem. Ale vidím to i jako naší chybu, že jsme nebyli dost hlasití, že jsme tam ty naše vojáky nechali 19 let sloužit, prolévat svoji krev vlastně zbytečně pro nic, za nic. Jasně, voják trošku uvažuje jinak, samozřejmě má ten patriotismus v srdci, ale určitě má rád ty boj, takže myslím, že většina těch vojáků, co v tom Afghánistánu byla, tam chtěla být. Jo. Takže v tomhle směru já jako nevidím nějaký problém v tomhle, že by tam ty vojáky někdo jako nutil násilím, to se asi nedělo. Tam každý určitě šel rád, ať už kvůli tomu dobrodružství nebo kvůli těm penězům, ale pravda je taková, že tam byli hlavně za sebe, ale ne za nás. Byli tam za svoje rodiny, aby jim přivezli peníze, byli tam kvůli svýmu dobrýmu pocitu, ale určitě tam nebojovali za Prahu. To je prostě, to ať mi nikdo nepovídá, tam prostě není žádná souvislost mezi bezpečím Čechů, žádná souvislost mezi bezpečím téhletý země a tím vojenským nasazením. To prostě, ať ty vojáci jako řeknou, proč tam byli a ať to zkusejí zdůvodnit. Jasně, oni klidně mohli věřit tomu, že tam jako bojují za nás. Já nevím, co jim tam ty jejich politruci vykládají, jakým způsobem je motivujou, jo? Co jim říkají vlastně, že proč se ta válka vlastně v tom Afghánistánu vedla. Takže možná, že by mi nějaký český voják, který byl v Afghánistánu, začal vysvětlovat, že tam byl bojovat za demokracii a kdyby tam nebyl, takže by afghánský Taliban zaútočil na Prahu. Možná by tohle by mi nějaký český voják říkal, ale já jako nepotřebuji tohle moc slyšet, dobře si dobře spočítat prostě, proč jsme tam byli a vidím teď ten výsledek, že to bylo naprosto k ničemu. Takže byla naše chyba, že jsme to nezastavili, že jsme za těch posledních 19 let byli nedostatečně hlasití, že jsme dovolili politikům, aby se tam ty miliardy utratily a aby byla prolitá česká krev. To je i samozřejmě naše chyba tohleto, bohužel. Tuhle tu slabost už si nesmíme dovolit. Ten zbytečný afgánský projekt teď končí, ale vzniká z něj něco novýho. A to je vlastně ta další část toho, co vám vlastně chci říkat. Jak už jsem naznačil na začátku, máme teď mít nějakou morální povinnost zachránit spolupracovníky českých vojáků, kterým teda v Afghánistánu teď má ze strany Talibanu hrozit smrt. Ta smrt tam vlastně hrozí půlce Afghánistánu, že jo? Prostě kdo není s Talibanem, tak je proti Talibanu. Taliban asi se s tím jako nebude nějak mazat. V ohrožení nejsou jenom nějaký přímí spolupracovníci těch koaličních sil, ale asi každý, kdo není s nima, takže to se může jednat klidně o miliony lidí.
Konec konců před tím rokem 2001, než ta válka začala, tak tam Taliban dost jako neohroženě popravoval lidi, jak se dalo. Takže tohle to zřejmě bude pokračovat a opravdu se to netýká jenom teda spolupracovníků, koaličních vojáků, ale leckoho, to jako, tohle to je bez debat. A teď je tady teda řeč, teď je tady to téma, že bychom měli přijmout ty spolupracovníky českých vojáků. Vůbec se nemluví nějak jasně o tom, kolik jich má být, a to je podle mě dost podezřelý. Myslím si, že to ani nikdo neví, kolik jich bude. Protože mluví se teda o tom, že to mají být teda nějaký ty spolupracovníci, že to mají být i jejich rodiny. Já znova připomínám, že my, Češi, obyčejní lidi, těm Afgáncům nemáme žádný závazek. To prostě nebylo naše váleční tažení, nás se to nějak netýkalo, my jsme k tomu nedali souhlas, nikdo se nás na to neptal. Není to v žádném případě náš závazek, prostě není. Stejně jako teď, když jsou naši vojáci v Mali, taky o tom nikdo z nás neví, nikdo k tomu nedal souhlas. Jestli tam teď naši vojáci něco slibujou Černochům, že když to tam nějak nevíde, že je vezmou sem, tak to zase není náš slib. Prostě jedná se tady o nás, bez nás. V Mali i v Afganistánu, kdekoliv jinde. A chci se teda ale bavit o tom zhruba o jakých počtech, nebo o jaký počty může jít, kolik teoreticky by těch lidí sem mohlo přijít. Já jsem si našel příklad z Británie. Britové začali tyhle ty svoje spolupracovníky si vozit do Británie, takže použijeme jako příklad Británii. Samozřejmě to vojenské nasazení, početní nasazení Britů bylo vyšší než naše, takže já neříkám, že ty počty budou stejný jako v Británii, ale je to určitý ukazatel toho, jak to může vypadat. Takže Británie do této chvíle už přijala 2200 spolupracovníků a jejich rodin. Další 3000 by měly být přijatý v blízké době. Takže to už jsme jakoby nad 5000. Velké množství těchto spolupracovníků bylo odmítnuto, ale není to nic definitivního. Už teď se tam tahá jako za ty citové nitky, aby i ty odmítnutí mohly se odvolat proti tomu odmítnutí, což většinou pak vychází. Takže v Británii ty počty těch přijatých Afgánců půjdou určitě do 10 000. To je bez debat a to se bavíme jenom o začátku. Teď, co bude v nějaký nejbližší době. V nejbližší době 10 000 Afgánců, co přijdou do Británie. Když by jsme se měli bavit o nějakým tom jednom konkrétním, ať už tlumočníkovi nebo spolupracovníkovi, protože samozřejmě nešlo jenom o nějaký tlumočníky, šlo o spolupracovníky všeho druhu. Zase nebavím se teď o Američanech, o Angličanech, bavím se o nás. My jsme tam strávili 19 let a vystřídal jsem spousta našich vojáků. Těch kontaktů, té spolupráce muselo být hrozně moc. To, že k tomu teď nemáme nějaký konkrétní čísla, je celkem jedno. Jde si to docela jako prakticky představit. Pokud prostě jste 19 let v cizí zemi a vlastně se tam pohybujete po tom okolí nějakým způsobem aktivně, tak těch spolupracovníků muselo za těch 19 let být strašně moc. Ale k tomu až za chviličku. Vezmeme si teda teď toho jednotlivého jednoho tlumočníka, spolupracovníka, který by teda k nám měl jít a který by si měl sebou vzít tu svoji rodinu. Někdo argumentuje, že to mají být jenom nejbližší jako rodinní příslušníci, ale lidi, co takhle argumentují, nevědí vůbec nic o afgánském v podstatě rodinném systému. Ten je úplně jiný než evropský a samozřejmě my se budeme, pokud je sem budeme jako tahat, budeme se muset přizpůsobit těm jejich představám o rodině, ne těm našim. I kdyby to někdo z nás tlačil, tu naší představu rodiny versus jejich představu rodiny, různí aktivisti si prosadí, aby bylo po jejich představě rodiny. Takže v Afganistánu, první věc, v Afganistánu je rodina to nejdůležitější, v Evropě to tolik
tak není. Asi víme všichni jako z vlastní zkušenosti. Sice rodina je důležitá, ale není to asi nic, čím by každý z nás prostě naprosto jako žil. U nás neuplatňujeme nic jako krevní mstu, nebo když někdo urazí vám někoho z rodiny, že jdete prostě jako zabít nebo zbít. To prostě u nás nějak tolik nehrotíme. Jestli je to dobře nebo špatně, to jako teď neřeším, ale prostě v Afghánistánu je rodina na prvním místě úplně. A ty vazby tam jsou extrémně silný, silnější než jsou u nás. A asi tak, jak to vždycky bylo v různých kmenech, protože v Afghánistánu konec konců pořád jako existují kmeny a ta kmenová kultura. A tyhle ty vlastně civilizace kmenový, dejme tomu, u nich je to dost obvyklý, ty vazby rodinný. Trošku jen odbočím, čím asi vyspělejší civilizace, tím nižší vazby na tu rodinu, tím větší individualita, ale to jenom tak odbočuju. Každopádně v Afghánistánu je to takhle. Rodina na prvním místě, velice silný rodinný vazby. Pokud se bavíme o rodině toho jednoho nějakého Afgánce, tak se určitě nebavíme o počtu lidí, který by se vešel na prsty jedné ruky. To v žádném případě. Pokud je ten tlumočník nebo spolupracovník ženatý, tak je tady jeho rodina z jeho strany a je tam rodina jeho manželky. Jo, tohle je potřeba takhle vidět určitě. Každá taková rodina, ať už teda na té jeho straně nebo na straně té jeho manželky, je vícegenerační. Oni často žijou spolu pohromadě. Samozřejmě jako vždycky je to jenom jedna ta rodina. Jo? Prostě manžel s manželkou žijou jenom s rodinou jednoho z nich, ne, že by žili všichni pohromadě. Každopádně jsou tam od prarodičů po pravnoučata. Prostě kdo žije v té rodině, tak žijou u sebe. Když se budeme bavit o průměrném počtu lidí v domácnosti u nás v České republice, tak většinou to jsou 3-4 lidi. Rodiče, jedno dítě, dvě děti. Někdy výjimka, že žijou s babičkou, dobře, 5 lidí bývá takový maximum. Samozřejmě bývá i víc, ale to je skoro extrém. Takže já myslím, že 3-4 lidi je takový jako průměr evropský domácnosti, lidí v evropské domácnosti. V Afghánistánu ten průměr je 8. To znamená minimálně dvakrát víc lidí na domácnost. Teď si to vynásobte teda členama rodiny, který v té domácnosti nemusí žít, který by prostě přišli taky. Já si nedovedu představit, že ty naše dobrodějové, kdyby už sem teda dostali jednu část Afgánců, že by si nedokázali prosadit, aby bratranec překladatele z druhého kolene, aby prostě taky nemohl přijít. Protože i jemu bude hrozit smrt od Talibanu. Právě kvůli těm silným rodinným vazbám, které v Afghánistánu existují, se nikdo nevyvleče z odpovědnosti za svý příbuzný, protože všichni jsou jedna rodina. To znamená, že pokud je někdo opravdu jako druhý bratranec, tak i on, takovýhle bratranec v podstatě je příbuzný a ponese tu svoji vinu. Takže tohle budou určitě argumenty, které se pak objeví. Jsou to argumenty, které teď se neobjevují, protože teď na ně není chvíle, ale až tady budou, tak pak se tyhle ty argumenty objeví. To je celkem jistý. No a teď teda otázka, kolik těch Afgánců, vlastně těch spolupracovníků mohlo za těch 19 let být. Já to číslo neznám, budu úplně jako vařit z vody, ale jak říkám, spíš uvažuji prakticky. Jo. Prostě bylo tam spousta našich vojáků za těch 19 let, muselo se navázat spoustu vazeb, bylo potřeba nejen spoustu různých tlumočníků, já pochybuji, že tam s nima byli jeden tlumočník 10 let a druhý tlumočník 9 let, a nebyli to samozřejmě jenom tlumočníci, musela to být celá jako plejáda lidí, různý učitelé, policajti nějaký, který jim tam pomáhali někde v místě, nějaký vojáci přidružený, nebo jo, muselo to být strašně moc lidí za těch 19 let. A já se nebojím jako říct, že to klidně mohla být tisícovka. Že těch jako, pokud se nebudeme bavit jen o nějakých tlumočnících, u kterých to určitě neskončí, pokud se budeme bavit o každém, kdo s našimi vojákama za těch 19 let spolupracoval, tak vůbec bych se nebál říct číslo 1000. Jako,
není to nic nemožného. Zase znova připomínám, v rámci toho, jaký tam byly kontakty, že ty naši vojáci vlastně působili leckde při těch patrolách, v těch různých vesnicích, museli spolupracovat s velkým množstvím lidí a nebyli tam rok, nebyli tam dva roky, byli tam 19 let, takže vůbec mi nepřipadá číslo 1000 jako nějak přehnaný. Takže máme tady prostě nějakých 1000 spolupracovníků za těch 19 let, samozřejmě někdo mohl umřít, to je jasný. Ale jak říkám, nebál bych se číslovky 1000. Takže pokud teda by mělo 1000 afgánských spolupracovníků našich sem přijít a budeme teda brát, že průměrný počet členů jejich domácnosti je 8, tak to bychom měli teda 8000 Afgánců. Pokud by měli jít celý ty jejich rodiny, a já znova říkám, že jsem si skoro jistý, že pokud se sem dostanou tyhle ty se svýma manželkama, dětma a mámou, tátou, kdo zabrání tomu, aby přišel bratr, sestra, bratranec, sestřenice, protože jim taky hrozí smrt. Takže z nějakých prostě několika tisíc může být několik desítek tisíc. Nemusí samozřejmě přijít všichni jako za týden, můžou ty přesuny chviličku trvat, ale najednou tady máme prostě 10 000 Afgánců, velice, velice jednoduše. Teď ty rodiny, když přijdou, tak samozřejmě se nebudou rozdělovat. Že? Prostě pokud přijde jeden nějaký klan, tak neřeknete, že děti budou bydlet v Mostě, rodiče budou bydlet v Plzni. Ne, budou bydlet samozřejmě všichni spolu. A možná nejenom tyhle ty nějaký klany, ale že prostě se třeba dají dohromady víc těch klanů a budou žít spolu pohromadě. A třeba tady vznikne nějaká afgánská čtvrť někde v nějakém městě, ať už v Praze nebo kdekoliv jinde. No, když jsem se já díval, kdo ten přesun těch Afgánců k nám podporuje, tak jsem viděl, že to jsou pořád ty stejný lidi, jako už se tady objevovalo v případě prostě těch sirotků a předtím v případě kvót a pořád vlastně se jedná opravdu úplně o ty stejný, samý lidi. Jak říkám, přibyli tam některý noví, jako ty různý vojáci, veteráni, že tam je generál Petr Pavel, to asi nepřekvapuje, ten tam tak nějak patří mezi tuhletu partu. No ale jinak z těch klasicky známých firem Magda Faltová, ředitelka Sdružení pro integraci a migraci, Martin Rozumek, ředitel organizace pro pomoc uprchlíkům, je tady samozřejmě Amnesty International, je tady Federace židovských obcí v České republice, je tady Klára Kalibová, o které už jsem dlouho neslyšel, ředitelka organizace In Justitia a další známí firmy, které si myslím, že těch posledních 19 let moc nezajímalo, jak se českým vojákům v Afghánistánu daří, že je primárně zajímá právě ty Afgánci, aby sem přišli. A to je na tomto děsivý, přátelé. Že tady vlastně úplně tolik, aspoň z toho, který lidi to podporujou, neříkám všichni, ale některý ty lidi, který tenhle ten přesun podporujou, tak z jejich minulosti, z jejich angažovanosti, jsem si celkem jistý, že tyhle ty lidi, jediný, co je zajímá, aby konečně se sem dostal nějaký větší počet neevropských cizinců. To je podle mě jejich nejhlavnější zájem. Jak jsem řekl, před časem hráli na naše city se sirotkama. Tehdy jsem mluvil o tom, že to má být nějakých 50 sirotků. Teď zase padají čísla jakože 50 tlumočníků a jejich rodin. To je takový kouzelný číslo 50. Jakože to vypadá, není to úplně malý číslo 50, ale zároveň je to malý číslo. Takže tohle je takový číslo, který se vlastně pořád používá, ale komu to trošku pálí, tak je mu jasný, že to číslo je absolutní blbost. Hlavně když se podívá prostě do zemí jako je Itálie, Řecko, země západní Evropy, že nějakých 50 je prostě nesmysl. No a teďka se jedná o nějaký tlumočníky. A jak říkám, na příkladu těch, který jsem jmenoval, který podepsali tu petici, jde vlastně pořád o to samý. Dostat k nám
větší počet cizinců, který jsou mimo náš civilizační prostor, a pokračovat v tom procesu likvidace národního státu a nahrazení národního státu občanským státem. Tak, jak to je na západě Evropy a jak je to v USA, kdy v podstatě ty národy tam, dá se říct, existují míň a míň, a je tam obrovský apel na to, že vlastně ať už francouzský národ, anglický národ vlastně neexistuje, že všichni jsme migranti a že Angličanem může být každý, kdo má anglický pas, stejně jak Francouzem. Takže na tohle to je vlastně v západní Evropě tlak. A u nás to zatím nejde tolik realizovat, protože tady těch cizinců tolik nemáme, takže ta debata je vlastně bezpředmětná. Jakmile tady ale budou, tak ta debata v podstatě může vzniknout a tyhle ty lidi se na té debatě můžou přihřívat a můžou jí v podstatě zintenzivnit. Takže tady je hrozně důležitý nepřekročit tenhle ten Rubikon. Jakmile tohleto vlastně dovolíme, tak začnou věci absolutně mimo naší kontrolu. Teď v tuhletu chvíli Česká republika je taková, jaká je, a myslím, že jsme tady většinou se tady cítíme jako dobře, šťastně. Ve chvíli, kdy prostě dovolíme těmhletím lidem, aby se začala Česká republika v tomhletom směru přibližovat západu, tak jim ten jejich plán začne vycházet. Oni k nám totiž, je pravda, že k nám cizinci moc nechodějí. Myslím, že ten hlavní důvod, proč k nám cizinci nechodějí, není teda jenom ten, že by tady nedostali moc peněz, ale hlavní důvod je právě ten, že tady nemají tu svoji komunitu, do které by se mohli začlenit. Když se teď Afgánec rozhodne jít do Anglie, tak tam má spoustu Afgánců. Spoustu Afgánců najde v Německu, spoustu Afgánců najde ve Švédsku a v jiných zemích. Takže má kde začít, má prostě se kam začlenit. Tady tu komunitu nemá, tak prostě sem nesměřuje. Jakmile tady budeme mít několika tisícovou komunitu z Afghánistánu, kterou vytvoří tyhle ty spolupracovníci, ať už tlumočníci nebo kdokoliv jiný, a jejich rodiny, tak tady máme ten základ potřebný pro to, aby tady teda bylo to jádro, do kterého můžou přicházet další. A co pak bude bránit statisícům afgánských uprchlíků před Talibanem, aby přišli do Evropy a aby to zkusili i u nás? Tady bude spousta organizací a lidí, kteří řeknou, hele, už tady nějaký máme, tak je to vlastně jedno. Zvládneme to, ještě pak budou argumentovat tím, že se o ně postará ta jejich komunita a tak. Takže jakmile pustíme pár, tak vlastně už není pak moc cesta zpátky. A tady se můžeme podívat na fotky z Londýna. Tohle je třída z Londýna z nějakého roku zhruba 70. Jak to tam tehdy vypadalo? Takže zhruba 50 let stará fotka školní třídy z Londýna. Tohle je fotka z roku 2019 školní třídy z Londýna. Člověk by až jako takhle z fotky vlastně ani člověk by neřekl, jako nepoznal by, odkud to prostě je. No, proč se vám tyhle ty fotky ukázal? Má to samozřejmě svůj důvod, sundávám je. To, co začíná jako několik desítek příchozích, protože tak to vždycky začalo, ať už se bavíme o černoších z Karibiku, který připluli v 50. letech na jedné lodi do Anglie, nebo o nějakých Alžířanech, který přišli do Francie, nebo o nějakých Turcích, který přišli do Německa, tak to vždycky začalo v podstatě na pár lidech. Neříkám, že nutně na pár desítkách, ale stovkách tisíců. Bylo to v podstatě jako hrstka příchozích na začátku. A tyhle ty hrstky, vidíme to na všech zemích západní Evropy, a nejen tyhle ty hrstky se relativně rychle změnějí v 10 tisíce, 100 tisíce, v miliony.
To je fakt, který opravdu můžeme jednoduše sledovat. I třeba v Německu sousedním. Podívejte se, jak se za posledních 70 let proměnil Berlín. Že jo? Berlín prostě, víme, co tam bylo do roku 45. A vidíme vlastně, jak Berlín vypadá dneska. Za v podstatě 75, za 76 let se proměnil k nepoznání úplně etnicky. To je v podstatě jiný město, než bylo před těma 76 lety. To samý Frankfurt nebo Hamburg. Takže pokud se bavíme o přijetí cizinců, tak k tomu musíme vždycky dodat, že neoddělitelnou součástí tohoto kroku, jakmile se to jednou udělá ten krok, tak neoddělitelnou součástí tohoto kroku je pak následná etnická proměna země. Jedno bez druhého se neděje. Není to tak, oni budou vykládat, protože samozřejmě je to vždycky salámová metoda. Nemůžou ten salám prostě sežrat najednou, budou ho krájet po kouskách. A budou vám říkat, že to bude 50 lidí a možná pár členů rodiny. Ale víme z té Británie, víme z Francie, z jakýkoliv země západní Evropy nebo i severní Evropy, víme, že to nekončí u těch pár desítek, stovek, možná tisíců. Že ta proměna pak opravdu probíhá velice rychle a nedá se zastavit. Takže potřeba tohleto vždycky říct, že jakmile se ty dvířka trošku otevřou, že pak ten v podstatě proud bude nekonečný. Tohle je potřeba říct a zpochybňovat to, říkat to, že to není pravda, že to tak u nás nebude, to je naprostá blbost, která nemá oporu vůbec v žádné zkušenosti. Znovu říkám, zkušenost každý tý západoevropský země ukazuje, že na začátku jich bylo pár desítek stovek, teď jich tam je pár milionů. Možná v některých zemích je pár desítek milionů. V takové Francii, možná trochu i v té Anglii, asi i v Německu. Takže tohle je potřeba určitě zdůraznit a uvědomit si, že my jako Evropani, jako Běloši, jsme světová menšina. My vlastně z těch lidských ras, který existují a rasy existují, o tom není žádný spor, tak my z těch lidských ras jsme menšinou. Tvoříme asi těch 13% světové populace, to znamená, že budeme vždycky přečíslený. Tam jako není nějak jiná možnost. Není nás na tomhle světě 50%, je nás pouze 13%. A pokud se prostě svět rozhodne sem do Evropy chodit, tak nás přečíslej. To je jednoduchá matematika z prvního stupně základní školy. Občas se to nazývá, že to je nějaká konspirační teorie, ale kdo není pitomec, kdo zná statistiky populace těch evropských zemí ze 70. let a srovná je s dneškem, tak prostě vidí, že jako ty procenta toho poměru se prostě rapidně měnějí. Kdo tohleto popírá, tak to je ten pravý konspirátor. Ne lidi jako my. Otázka tady na závěr, co s těma afgánskýma tlumočníkama, co s těma spolupracovníkama? Snad se tady shodnu s váma, že už bychom za ně neměli utratit ani korunu. Jak jsem řekl, za to afgánské dobrodružství se utratily miliardy, zhruba těch 800 milionů ročně, dejme tomu, v průměru. Za 19 let to je hodně peněz. To je hodně peněz, který mohl jít na něco úplně jiného, záslužnějšího, důležitějšího pro český lidi. Jo, jasně, utrácalo se i za jako výplaty vojáků samozřejmě, ale ty vlastně nebyly nasazený doma, kde měly být nasazený, ale někde úplně mimo. Takže říkám, snad se shodneme na tom, že už ani korunu do nějakého afgánského projektu v jakýkoliv formě. Na druhou stranu vím, je mi to jasný, vidím to z těch peticí nebo z těch různých prohlášení, vidím, že tady existuje chuť určitý části, teda obyvatel České republiky, těm lidem pomoct. Dobře, ať to teda udělají, ale ať je to za jejich peníze. Ať založí nějakou sbírku, ať už na GoFundMe, nebo to klidně můžou udělat na Fond pro tebe, to je mi jedno, ale ať si prostě složí sbírku, ať nemluví za český občany opět, zase o nás bez nás, to je takový jejich oblíbený styl, rozhodovat za nás, aniž bychom my k tomu mohli něco říct nebo něco s tím udělat. Takže ne, přátelé, takhle už ne. Pokud chtějí pomoct těmhle spolupracovníkům,
ať si na to vyberou peníze, ale tato finanční pomoc by neměla probíhat v té formě, že sem tyhle ty spolupracovníci a jejich rodiny budou přesunutý, že tady budou někde žít a tyhle ty český jejich příznivci jim to tady budou platit. Vůbec ne, není to totiž vůbec nutný. Je důležitý se podívat na mapu Afghánistánu a jeho sousedů. V Afghánistánu je spousta různých etnik, který zároveň žijou i v těch okolních zemích. Není to jako, kdyby přišli Češi do Německa, nebo ještě jinak, kdyby třeba Češi přišli do Švédska. Prostě v Afghánistánu žijou kmeny, který zároveň, nebo etnika, který zároveň žijou ve všech těch okolních zemích kolem nich. Takže ty okolní země, a pokud se budeme bavit jenom o těch, co tam jsou barevně zvýrazněný, a možná kromě teda Číny, která nevím, jak by to měla s těma, s takovýhlema imigrantama, ale budu tam brát i tu Indii. Jsou to prostě země, kam ty Afgánci zapadnou za prvý svým vzhledem, nebudou nějak vybočovat. Budou vypadat dost podobně jako lidi v Pakistánu, ale i lidi v Indii. Budou vypadat dost podobně jako lidi v Tadžikistánu, i v tom Kyrgyzstánu, Uzbekistánu, Turkmenistánu, i v Iránu. Ve všech těch zemích je buď islám většinovým náboženstvím, nebo dokonce státním náboženstvím, nebo je to oficiální náboženství, jako třeba v Indii, jedno z hlavních náboženství. Takže jsou to země, kde by za prvý svým zjevem oni nijak nevybočovali, svým v podstatě kulturním zaměřením by taky nevybočovali. Přišli by do zemí, které fungují podobně, jako funguje vlastně kultura v Afghánistánu. Takže by přišli v podstatě mezi svoje lidi. Tím, že to často i jsou etnicky jejich lidi, tak by v tom neměl být žádný problém. Už teď vlastně jsem četl, že některý ty vojáci afgánský utíkali před Talibanem do snad Uzbekistánu, asi do těch jiných stánů. Takže už tohle to se jako děje. Určitě by nebyl ze strany těch států problém tyhle ty lidi přijmout. Není tam z jejich strany, ze strany těch Iránů, Turkmenistánů, Uzbekistánů, není tam žádná válka nebo nějaký napětí vůči těmhletěm afgánským uprchlíkům. Myslím si, že naopak, že by byli přijatý. Takže není tady absolutně žádný důvod tahat je k nám, vozit je sem letadlama nebo jakoliv. Jako by to bylo jediné řešení, když prostě řešením je umožnit jim odchod do těch okolních zemí, který by je určitě přijali. Pokud by to bylo vázané i s nějakou finanční pomocí, kterou by zajistili tyhle ty umělci český, Iva Janžurová třeba je tam podepsaná pod to, nebo různý ty Kláry Kalibový a ty další, ty Federace židovských obcí, nebo jak se to jmenovalo, tak kdyby tyhle ty všichni se složili, založili nějakou sbírku, vláda by třeba spočítala, kolik je potřeba peněz a oni by to začali vybírat, tak určitě by se jim to povedlo, že jo? Jejich dobrý srdce by jim nedovolilo to nějak tohleto, aby to nevyšlo, takže by se vybrala potřebná částka, tam samozřejmě ty náklady jsou nižší než u nás, takže by to bylo docela dostupný. No a problém je podle mě vyřešený. Já trošku zmenším tu mapu. Problém je naprosto vyřešený. Spolupracovníci české armády, ale bez našeho vědomí, budou zachráněni, budou v prostředí, který je nebude deprimovat, v prostředí, který jim je kulturně známý, kde budou vypadat i stejně jako ty lidi, co tam žijou, takže žádný kulturní šok je nečeká, zachrání si svůj život. Iva Janžurová a další budou spokojení, že se jim povedlo jim ten život zachránit. Některý ty takzvaný veteráni, ty vojáci, generál Pavel a další,
budou moct říct, že čest českých vojáků byla zachráněna, protože byly zachráněny životy těch Afgánců. No a lidi jako já budou spokojení, protože se nedojde k tomu překročení toho Rubikonu. Nestane se to, před čím já prostě 30 let varuju a co odmítám. A stejně tak všichni další lidi, jako to mají já, který prostě chtějí zachovat ten náš národní stát tady, který chtějí, aby se naše země etnicky neproměnila, aby zůstala taková je, tak všichni my můžeme být taky spokojení. Takže je to naprosté, jak se říká, win-win. Já to nerad používám, tohle ten výraz. Je to prostě vítězství pro každýho. Znova opakuju, pokud bude umožněno těm Afgáncům odejít do těch okolních zemí, všechno bude v pohodě, protože jsou to země, které jsou jim blízký. Peníze na tuto expedici se vyberou mezi umělcema, který podepsali ty petice, a i dalšíma, kteří se k tomu budou chtít připojit, ať si klidně udělají obrovskou sbírku. Je jich tady dost v Čechách, těch lidí, který jsou na této vlně nalazený. Takže tímhletím způsobem by se získali peníze a my ostatní by jsme prostě byli v klidu, protože by se nestalo nic, co by nás bolelo. Takže tohle je podle mě řešení, přátelé. A já jsem si v tomhle směru dovolil teda dneska založit petici, která má zatím teda velice málo podpisů. Takže vám ji tady připomínám. Tady vám ji házím, tu petici, do chatu. A ještě ji pak hodím do komentáře nebo do popisku toho dnešního videa, až bude zveřejněný na YouTube. A ať uděláme takovou trošku protiváhu té petici, co vlastně mají ty umělci a ty takzvaný veteráni, ty generálové Pavlové a Janžurky a další. Tohle je podle mě řešení, který je naprosto fair pro každýho, proti kterýmu nemůže říct nikdo nic. Prostě já bych fakt chtěl slyšet argument, kdy mi někdo řekne, proč tyhle ty afgánský tlumočníci musí jít k nám, ale nemůžu jít do Uzbekistánu. Hrozně mě zajímalo slyšet jakoby to zdůvodnění, proč to není možný, proč prostě za každou cenu musí jít k nám. Myslím si, že tohle nikdo nám nevysvětlí a nikdo nám to vysvětlovat nebude, proto tuto tu otázku musíme pokládat my. Já vás tady dneska koukáte se na to video, docela vás je tady dost, pak se na to vás i dost podívá. Choďte do těch diskuzí, nenechte ty diskuze na těch, ať už sociálních sítích, nebo pod článkama v novinách, nenechte ty diskuze ovládnout tou druhou stranou, ať prostě je vidět, že to veřejné mínění v Čechách je, jsem o tom přesvědčený, že většinově je to takový, jako říkám já. Já si myslím, že já stojím na straně většiny v tomhletom smyslu a že ta hlasitá strana, že je to menšina, sice hlasitá, ale menšina. Takže je potřeba, abyste se do toho teď tak nějak zapojili, abyste se zapojili do té veřejné debaty, aby prostě oni neovládli ten veřejný prostor, aby z toho nevzniknul dojem, že tady nějak je komplexní zájem Čechů ty Afgánce tady přijmout. Takže o tohle bych vás chtěl poprosit. Proto jsem o tom dneska vysílal, protože si myslím, že to je hodně důležitý. Znova říkám, jsem přesvědčený, že jakmile jednou ty dvířka otevřeme, jdeme tou cestou té západní Evropy, která vede k tomu, že dochází k postupné proměně obyvatel. To prostě tak je. Takže to je z mojí strany dneska všechno. Do chatu nepolezu, protože klasicky je tam to hodně. Ztratil bych se tam v tom, takže nebudu to tam nějak komentovat. Určitě jste se tady bavili dost i beze mě v tom chatu. Pokračovat můžete pak v komentářích pod videem. A prosím teda, pokud souhlasíte teda s tím návrhem, aby zůstali nebo aby byli přesunutí do okolních zemí tyhle ty spolupracovníci a ne k nám, abyste tu petici buď podepsali nebo je sdíleli, aby se o tom mluvilo. Já pochybuju teda, že i dnes vlastně včera zveřejnila, nebo takhle, Česká televize včera psala o té
petici těch umělců a tohleto, když tam měla asi 400 podpisů. Takže nějakých blbých 400 podpisů stačilo, aby se tomu dalo promo. Já pochybuju, že i když mi tam budeme mít 4000 podpisů, že to Česká televize bude nějak promovat, ale co když. Takže nevykašlete se na to, udělejte aspoň tuhletu věc, šiřte tuhletu osvětu a pokud vám to moje řešení prostě připadá správný, že má smysl, tak klidně ho vemte za svý, použijte ho v diskuzích a tak. Takže díky vám dneska za, že jste se na mě přišli podívat po asi 2,5 týdnech. Já se pokusím zase co nejdřív vysílat k nějakému aktuálnímu tématu a dneska se s váma loučím a ve 21.50 mi dávají opět Terence Hilla a Buda Spencera, což mám rád, to je taková klasika, takže mějte se fajn lidi a šiřte osvětu, šiřte petici, podepisujte a diskutujte. Ať je ten náš hlas silnej. Mějte se fajn a vím, že už jste dlouho neslyšeli kouzelníka, tak tady ho máte. Čau. Poslední to jistí, to všechno se chystá spoust lidí a najednou už jen pár taktů se zpívá. Až tlan nastane v sále a bude tu loučení, ať nejedem domů zkroušení, a lepší náda, ať po nás to zpívá. Nejlepší písničky zpívali dnes jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak jsem se líbili všem, a když jste se chvíli smáli, tak dali jste kousek chvály i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím za stílem a možná i kouzelník. Kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou. Známý s hlasem i bez. A ženy jak jsem se líbili všem, a když jste se chvíli smáli, tak dali jste kousek chvály i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím za stílem a možná i kousek.